Baťovy domky patří ke klasickým symbolům zlínské architektury a v současné době jsou na místním realitním trhu nedostatkové zboží. A proto jsem rád, že vám můžu zprostředkovat prodej atraktivního půldomku s přístavbou na ulici Štefánikova. Přístavba domku výrazně pomohla. Bydlení je díky ní komfortnější a nabízí více prostoru. Ať už se jedná o vstupní chodbu, koupelnu, toaletu či kuchyň s jídelním stolem. V přízemí se dále nachází obývací pokoj a v patře pak další dvě místnosti. Zde taktéž oceníte přítomnost terasy, kterou ale každodenní pohoda zdaleka nekončí. Venku je totiž k dispozici grozdírnou, takže si můžete vychutnávat rodinný život plnými doušky, jak na vlastní zahradě, tak v centru města, vzdáleného kousek od domova. V těsné blízkosti domku nechybí veškerá občanská vybavenost, včetně zastávky MHD. Výhodou je, že půldomek prošel v roce 2003 téměř kompletní rekonstrukcí. Od oken, přes střechu a omítku, až po rozvody vody a elektřiny. Chcete to vidět naživo? Na místě vám vše vysvětlím a ukážu. Když jsem na příjmu, stačí se ozvat. Na viděnou ve Zlíně.